Srdce plné půvabu, ve stínu obrů našla své místo. Violet Jessopová, jméno k pamatování. Skrz bouři a oheň se nikdy nevzdala. Titanic se zřítil, vlny bušily, ale Violet stála pevně, nikdy neignorovala. Chlad, strach, ledovou hlubinu, ale znovu se probrala ze spánku oceánu. Nepotopitelná, volali její jméno, skrz hromy a blesky, skrz oheň a plameny. V nejtemnějších nocích, při havárii a pádu, styčila se z hlubin a odpověděla na volání. Britannic se plavil, ale příběh byl vyprávěn. Další katastrofa, další chladná loď.